příběh svého malého bojovníka, svého 8letého syna Dominička, který se narodil jako zdánlivě zdravé miminko, akorát při porodu byly trošku komplikace, ale jinak bylo všechno v pořádku. Po porodu se jim jenom nezdála velikost hlavičky. A takže se udělalo sono, všechno bylo v pořádku. Dominička jsme si odvezli domů. Všechno vypadalo v pořádku, ale kolem 3. 4. měsíce vlastně Domiček nepásl koníčky, neotáčel se, nechytal za ručičky. Bylo takové extrémně klidné miminko a tak jsme tu situaci začali řešit. Poradili nám vlastně rehabilitace, Vojtovu metodu, kterou jsme absolvovali, ale stále vlastně nebyly žádné výsledky. No a tak se začalo zjišťovat, proč tomu tak je. A začaly kolečka neurologických vyšetření, magnetické rezonance, genetické testy. A bylo zjištěno, že Dominiček má vzácnou genetickou vadu. Vlastně je to chromozomální aberace, což je vlastně mutace chromozomu. Ta naše vada nemá ani název a má to v 81% vlastně buněk. A na genetice v Ostravě nám řekli, že je teprve druhým děťátkem, které má toto postižení. O tom druhém děťátku víme, že má i těžkou retardaci, která se potvrdila i u nás. O dalším případě nevíme. K dalším vlastně problémům se přidal těžký hypotonický syndrom, což je syndrom hadrové panenky. Takže to děťátko, vlastně když ho vezmete do náruče, tak svěsí ručičky, nožičky, padá mu hlavička, tělíčko nefunguje tak, jako má, vypadá opravdu jako ta hadrová panenka. Dále mu byly zjištěny zvětšené komory na mozku, vlastně mozková hmota obsahově neodpovídá dětem v jeho věku. A s tímhle vlastně jsme odjeli domů a museli jsme se teda vyrovnat s tím, že naše dítě nebude v pořádku. Pak vlastně došlo k tomu, že jsem s malým zůstala sama, takže jsme veškeré další procedury, další návštěvy lékařů už absolvovali sami bez tatínka. A ve 3 letech se Domičkovi přidalo další onemocnění, protože nastaly neskutečně časté ataky zvracení a křeče dolních končetin. Dlouho se nevědělo, čím to může být způsobené, jelikož ty ataky nešly zastavit. Takže jsme končívali na jípce v Třinci na Sosně, tam už to známe firmy. A vlastně se to pak všechno začalo řešit s metabolickým centrem v Praze, kde bylo zjištěno, že Domičková genetická vada ovlivňuje i gen glukózy AKT3 a taky, že trpí těžkými hypoglykemickými záchvaty. A dále mu přišlo na onemocnění zvané hyperurikemie, což je něco jako dna, taková předzvěst dny. Takže Domíček má hodně velké omezení ve stravě, nesmí vývary, nesmí mladé maso, jako je kuře, rybka, králík, žádné uzeniny, žádné luštěniny, nic s česnekem, nic, co má vyšší obsah kakaa. Vaření je dosti náročné, jelikož i do školy musí mít svoji stravu. A když má jeden den třeba kousek masa vařeného, hovězího nebo vepřového, na druhý den už to nesmí, takže je to trošku náročné. Dále musí Domíček užívat stabilně doplňky stravy, což jsou 2 škroby, glukopur, a teda glukopur je cukr, který musí mít, a máme Fantomalt a Gustin, který vlastně ten Fantomalt má přes den, to musíme dodávat do jídla.
A Gusty má vlastně na noc, aby i v noci vlastně přijímal ten škrob, aby mu neklesal ten cukr. Takže vlastně 2x, 3x přes noc budíme. A díky vlastně těmto atakům zvracení, které byly velmi časté a velmi dlouho, dokonce Domíček přišel i o 11 zubů. Museli jsme s tím na operaci. A tohle všechno, vlastně veškeré tady tyhle onemocnění způsobují to, že Domíček nechodí, leze pouze po 4, není schopný se sám postarat o sebe, neumí se obléci, neumí se najíst, je celodenně na plenách, používá jenom pár slov a je to velmi náročné, ta starost o něho pro jednoho člověka, protože opravdu se o něj starám 8 let úplně sama. A právě proto jsme založili i sbírku na Doňu, abychom sehnali penízky na rehabilitace, které Domíček potřebuje, aby jednou mohl stát a chodit na vlastních nožičkách. A ty rehabilitace vlastně neproplácí pojišťovna a my už na ně docházíme a výsledky tam nějaké jsou a právě proto potřebujeme sehnat penízky na to, aby jsme mohli dál chodit na ty rehabilitace a aby jednou viděla prostě chodit svého syna.